ve jménu Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Vítáme vás, bratři a sestry, vítáme vás, Kateřinčané, na dnešních bohoslužbách. Těšíme se, že můžeme se znovu vidět, že můžeme se slyšet, že můžeme spolu prožívat Boží slovo, i když musíme nosit roušky, i když musíme slyšet také špatné věci, které jsou kolem nás, těžko to je dneska. Ale to, že přichází smrt, ta smrt je vždy kolem nás. Ale máme se nebát, protože zvěstujeme Ježíše Krista, zmrtvýchvstalého, který přišel na tom zem, aby nám ukázat, že smrt nemá poslední slovo, ale že je ta cesta přes smrt k životu věčnému. A i dneska můžeme se už radovat a těšit tím, že Ježíš zmrtvýchvstal. Že nás také povolává a je známá. Vítáme vás a těšíme se a chceme vám přečíst slova z žalmu 116. a také z 23. Moje duše, můžeš opět odpočnout, neboť Hospodin se tě zastal. Ubránil jsi mě před smrtí, mé oko před slzami, moje nohy před zvrtnutím. Před Hospodinem smím dále chodit v zemi živých. Hospodin je můj pastýř. Nebudu mít nedostatek. Dopřává mi odpočívat na travňatých nívách. Vodí mě na klidné místa u vod. Naživu mě udržuje. Stezkou spravedlnosti mě vede pro své jméno. I když půjdu roklí šire smrti, nebudu se bát ničeho zlého, vždyť se mnou jsi ty. Tvoje berla a tvá chůl mě potěšují. Prostíráš mi stůl před zráky protivníků. Hlavu mi olejem potíráš. Kalich mi po okraji plníš. Ano, dobrota a milosrdenství provázet mě budou všemi dní mého žití. Do Hospodinovo domu se budu vrácet po dlouhý věčný čas. Bože a Pane, děkujeme ti, že můžeme slyšet tvoje živé slovo. Té slovo, za kterým ty sám stojíš, Bože. Děkujeme ti, že o nás se staráš a že i nás chceš vést přes to všechno, co prožíváme. Přes to všechno, co nám přináší strach. Bože, děkujeme ti, že ty otvíráš svůj svět. Že ty otvíráš to, co dává nám klid do srdce, pokoj. A i také můžeme koukat na sebe z radosti, že se znovu můžeme vidět, a že můžeme se radovat z toho, že ty jsi ten jediný Bůh, který nás zachránil a nás chce vést přes to všechno. Bože, děkujeme ti a prosíme tě, přijď k nám a buď s náma. A dej, aby jsme opravdu vzali od tebe tvůj pokoj k našim srdcím. Vyslyš nás a požehnej. Amen. Poprosím teď o první čtení našeho bratra Jiřího Stecha. Dnešní první čtení je zapsáno v Evangeliu Lukáše, 24. kapitola od 13. do 35. verše. Téhož dne se dva z nich ubírali do vsi jménem Emaus, která je od Jeruzaléma vzdálená asi 3 hodiny cesty.
a rozmlouvali spolu o tom všem, co se událo. A jak to v řeči probírali, připojil se k ním sám Ježíš a šel s nimi. Ale něco jakoby bránilo jejich očím, aby ho poznali. Řekl jim, o čem to spolu cestou rozmlouváte? Oni zůstali stát plní zárodku. Jeden z nich jménem Kleofáš mu odpověděl, ty jsi asi jediný z Jeruzaléma, kdo neví, co se tam v těchto dnech stalo. On se jich zeptal, a co to bylo? Oni mu odpověděli, jak Ježíše Nazareckého, který byl prorok mocný slovem i skutkem, před Bohem i především lidem, naši velekněží a členové rady vydali, aby byl odsouzen na smrt a ukřižovali ho. A my jsme doufali, že on je ten, který má vykoupit Izrael. Ale už je to dnes třetí den, co se to stalo. Ovšem, některé z našich žen nás ohromily. Byly totiž z rána u hrobu a nenalezli jeho tělo. Přišli a vyprávěli, že měli i vidění andělů, kteří říkali, že je živ. Někteří z nás pak odešli k hrobu a shledali, že je to tak, jak ženy vypravovali. Jeho však neviděli. A on jim řekl, jak jste nechápaví, to je vám tak těžké uvěřit všemu, co mluvili proroci? Což neměl Mesiáš to vše vytrpět a tak vejít do své slávy? Potom začal od Mojžíše a všech proroků a vykládal jim to, co se na něho vztahovalo ve všech částech písma. Když už byli blízko vesnice, do které šli, on jako by chtěl jít dál. Oni ho však začali přemlouvat, zůstaň s námi, vždyť už je k večeru a den se schyluje. Vešel tedy a zůstal s nimi. Když byl spolu s nimi u stolu, vzal chléb, vzal díky, lámal a rozdával jim. Tu se jim otevřeli oči a poznali ho, ale on zmizel jejich zrakům. Řekli si spolu, což nám srdce nehořelo, když s námi na cestě mluvil a otvíral nám písma? A v tu hodinu vstali a vrátili se do Jeruzaléma. Nalezli 11 učedníků a jejich druhy pohromadě. Tím řekli, Pán byl opravdu zkříšen a zjevil se Šimonovi. Oni pak vypravovali, co se jim stalo na cestě a jak se jim dal poznat, když lámal chléb. Kéž rostete v milosti a v poznání našeho Pána a Spasitele Ježíše Krista. Jemu buď sláva nyní a až do dne věčnosti. Amen. Thank you.
milost našeho Pána Ježíše Krista a láska Boží a přítomnost Ducha Svatého buď s námi. Amen. Slova dnešnímu kázání jsou zapsané v Evangelii Lukáše v 24. kapitoli 31. verš. To je kousek toho, co jsme už slyšeli. Tu se jim otevřeli oči a poznali Ježíše, ale on zmizel jejich zrakům. Tu se učedníkům otevřeli oči a poznali Ježíše, ale on zmizel z jejich zraku. Pane Ježíši, chtěli bychom pocítit a pohovořit s tebou, ale hlavně, abyste to ty sám řekl nám do srdce, aby jsme zachořeli, aby jsme opravdu se radovali a těšili ze setkání s tebou. Dej nám to teď prožívat. Buď s námi, prosíme. I vyslyš nás. Amen. Já velmi mám rád ten příběh o tom, jak dva učedníky jdou do Emaus. Jsou zklamáni. Jsou ti, kteří čekali něco jiného a stalo se vůbec něco jiného. Je také trošičku, a možná už opravdu, jsme zklamáni tím všem, co se děje teď ve světě. Teď kolem nás, co slyšíme. My jsme mysleli, že bude líp a ještě bude lepší ten svět. A bude nám se dařit dobře. A nejedno všechno. Taky maličká věc. Maličkost. Nevidíme a co umí udělat s člověkem. Tisíce lidí umírá. Ale to zklamání může být furt také i v našich srdcích. Také můžeme už odejít od toho všeho, co slyšíme a zajít, vzít to, co chceme prožívat. Petr šel na ryby, protože už měl dost toho všeho, protože jí také sám zklamal Ježíše, sebe, svět. Také hledal už svoje místo zpátky, kde by mohl přežít další dny. Ale ti dva učedníci furt hovořili o tím stejným. Furt zabývali se o to, co se děje ve světě, co se děje kolem nich a co bylo v té Jeruzalémě. I když přišel ten jeden, ještě jeden k ním, tak byli překvapení, že ten jeden vůbec neví, co se stalo, co se děje, jak kdyby byl z jiného světa. No všichni o tom víme, co se děje teď. Všichni víme, že je těžká chvíle a ty co, nic nevíš? No a začal se rozhovor. Já myslím, že v rozhovoru začíná se také víra, kdy člověk se ptá, ale i také najde odpověď na té otázky, které má v srdci, které neumí najít sám v sobě. A najednou něco mu se rozsvítí. Najednou uslyší něco nového. Ježíš s učedníkama začal, jak to vy nevíte, přes bylo to řečeno už dávno, tisíce let. Často je to tak, že my vůbec zapomínáme o tom, na čím stojíme, co je základ lidského života. Zapomínáme o těch věcech, které jsou jasné a zdává nám se, že my budeme žít jinak. Ježíš začal vykládat od Mojžíše. Vykládal tak, že začali to rozumět. Začalo jim se to otvírat. Dokonce šli dlouhou cestou. A najednou vidět bylo, že ten chce jít ještě dál, ale oni už chtěli by domů. Tak go pozvali domů. Přinutili, pojď k nám domů.
aby jsme mohli být spolu u večeří také. A kdy vzal chléb, pochopí, co se stalo. A to je ten stejný Pan Ježíš, o který jsme byli zklamáni, že byl na kříži, zemřel, prohrál, umřel, byl zložen do hrobu. I když něco tam té ženy hovořili, že něco neviděli v tom hrobě, už byl prázdný, ale my jsme vůbec toho nepochopili. A teď najednou vidíme, že to je to stejné, co on nás připravoval k tomu. Pamatujeme na tou večeři, kde lámal chléb, dával a říkal, že to je ten chléb, který bude nás posilovat. Bude také to všechno na to, aby jsme byli znovu připojeni k Bohu, patřili lidem víry. Dělal to znovu, až naše oči se opravdu otevře. Až my jsme je pochopili. Jejde, to je opravdu Pán. Víme, na čím stojíme. A on najednou zmizel. Jak to je? Ale to, co jsme prožívali, co jsem uslyšel, co jsem vzal přes tu cestu, na té cestě, tak to už mi nikdo nevede. Opravdu, to je živý Bůh, který jde i dneska, kdy je těžko ze mnou. A chce ze mnou hovořit. A chce vyslyšet to všechno, co mi leží na srdci. Te všechny těžkosti, ten můj strach, chce mi to říct. Říct, že bych se nemusel bát. Říct, že je pokoj. Ten pokoj, který on dává, on je pokoj, který můžeme i stoupat po nejhorším. Stoupat po smrti. A nebát se ničeho. Tady slyšíme o tom, že učedníkům se otevřeli oči. Poznali Ježíše. Ale on jim zmizel. Úžasná chvíle. Ale škoda, že to nemám. Ale to, co udělali, bylo úžasné. Vrátili se zpátky do Jeruzaléma a chtěli říct všem lidem. Ale učedníci to také už viděli, hovořili. Ten Tomáš, který měl problémy s tím, či je opravdu z mrtvých stání, říkal Ježíš mu, ty jsi chtěl ty prsty do těch mojich rán, dávej to tam, protože chci, aby jsi věřil. Nechci, abys byl bez víry. Chtěl bych, abys věřil, abys se nebál, i když byla by to smrt před tebou, abys se mohl radovat a těšit a žít v pokoji. Že Bůh má to všechno v svých rukách. Nám chce ukázat ten jiný život, věčný, úžasný život už teď, aby jsme my všichni mohli, když nemůžeme, ale cítili se jako bratři a sestry, jako jeden národ, kterého Bůh povolal k životu, povolal věčnost už teď. Bratři a sestry, poselství zmrtvýchvstalého Ježíše Krista. Poselství pro nás, kteří teď prožíváme chvíle těžké, zkoušek, chvíle, aby jsme opravdu uměli být pro každého člověka tím, který otvírá své srdce, pomáhá a potěšuje a také stává se bratrem a sestrou. Ta zkouška, to je úžasná chvíle, proto, aby jsme opravdu uměli cítit, co to znamená, když se nemůžeme setkat. Cítit tu těžkost, že chtělo by se už, aby to všechno bylo tak, jak vždy bývalo dřív. Ale ještě nemůžeme.
ale za chvíle to bude. Či budeme chtět opravdu se setkat a upotěšit se tím, že vidíme toho druhého, i když ho dřív nerozuměli jsme? Budeme se těšit na to všechno, co před námi Bůh otevře, proto aby jsme se znovu mohli radovat, milovat, těšit víc z toho, že se vidíme, že jsme rodina Boží, než z toho, že nám Bůh žehná a máme víc peněz, dobrobyt a všechno jako dřív. Myslím, že Bůh nás chce učit a chce nám ukázat na věci víc důležitější, než nám se to zdávalo do dneska. Bůh otvírá nám oči, aby jsme mohli se radovat a také potěšovat druhé. Bůh vám řekne, nebojte se, Pán vítězil. Buď Bohu čest a sláva ve jménu Otce, Syna, Ducha Svatého. Amen. Prosíme našou Emilku Adamkovou o píseň.
milé sestry, milí bratři, přátelé. Chci vás pozdravit v tomto čase, kdy přebýváte ve svých domovech. Popřát vám trpělivost, pokoj v srdci, abyste se nebáli. A věřme, že s pomocí Boží tento čas ustrašenosti pomíne a zase se budeme scházet společně na bohoslužbách. Nevíme přesně ještě, kdy se sejdeme, ale bude to brzy. Jenom musíme vydržet a být trpěliví. Mnozí se ptáte, máme do konce května sbírku na Jeronimovu jednotu. Ale myslím, že bude čas k tomu, abyste svůj dar věnovali, jak se bohoslužby začnou. A nyní vás poprosím, aby jsme se sklonili k přimluvné modlitbě. Náš dobrotivý Otče, děkujeme za tento den i všechny dny, které nám dáváš. Děkujeme za tvou velkou milost a lásku, za to, že jsi nám opět daroval tuto chvíli, abychom uslyšeli tvé slovo k našemu potěšení, povzbuzení a posile v této době, kdy jsme obklopeni strachem, co přijde, co bude dál. Děkujeme ti, že toto tvé slovo je povzbuzením pro všechny. Veď nás, Pane, a uč nás ke vzájemné lásce a úctě. Zmocňuj nás k dobrému svědectví všude, kde strávíme většinu našeho života. Tvé vedení potřebujeme ve svých rodinách, ve vzájemných vztazích, při výchově dětí, v práci, v řešení různých problémů a situací, při péči o lidi potřebné, postižené a nemocné. Prosíme tě, náš Pane, pomáhej nám svým svatým duchem, řiď naše kroky i naše myšlení, a ukazuj nám správnou cestu, po které máme jít. Ty jsi naše ochrana, naše spása i naše naděje. Prosíme za naše děti, za mládež, za lidi nemocné a nešťastné, za ty, kteří tě dosud nepoznali, za ty, kteří nevědí, kudy kam. Předkládáme ti, Pane, v této chvíli všechny nemocné a ustrašené po celém světě, kteří bojují s tím onemocněním zvaným koronavirus. Prosíme za tento náš sbor a celou obec, její vedení a za všechny, kteří zde žijeme. Prosíme také za všechny sbory, za všechny lidi i za celý tento svět. Dej, Pane, abychom moci tvého evangelia byli radostnými křesťany i v této těžké době. A ty jsi byl našimi životy vyvyšován a oslavován. Buď nám všem milostiv a přijmi i tuto naši společnou modlitbu. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé. Přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, nebo tvé je království i moc i sláva. Amen. Poslyšme slova. Požehnáný Bůh a Otec našeho Pána Ježíše Krista, Otec milosrdenství a Bůh veškerého provzbuzení, který nás provzbuzuje v každém našem soužení, abychom i my mohli provzbuzovat ty,
kteří jsou v nějakoukoliv soužení, tím povzbuzením, kterým Bůh povzbuzuje nás. Bože a Pane, prosíme Tě o Tvoje požehnání. Prosíme ve jménu našeho Pána a Spasitele, zmrtvýchvstalého. Prosíme, aby Duch Svatý nás naplnil. A tak dej, aby jsme my mohli být požehnáním pro druhé, pro ten svět. Hospodin ti žehná a chrání tě. Hospodin rozjasňuje nad tebou svou tvář a je ti milostiv. Hospodin obrácí k tobě svou tvář a dává ti svůj pokoj. Amen.